Milí výtvarníci, vítám vás u dalšího výtvarného videa, které pojmeme jako takovou malou časovou výzvu. V 5 minutách se naučíme, jak vystínovat kouli a jak vyjádřit objem. A ještě než spustíme časomíru, řekneme si něco málo o teorii, musíme totiž vědět, jak na to. Velice se nám osvědčilo pravidlo takzvaných třetin, kdy do jedné třetiny umístíme maximální světlo a do opačné třetiny maximální stín. Mezi nimi budou takové polostíny, přechody. Já budu dnes pracovat tuškami různých tvrdostí. Mám tady HB, takovou tvrdší, potom 2B, měkčí, 6B, nejměkčí. Ale vy můžete mít libovolné tušky své. Rozhodně bych vám ale doporučil začít tuškou tvrdší, předkreslit si tu kouli tuškou třeba o tvrdosti HB nebo 1B a pokud vám dělá problém nakreslit kružnici, tak si samozřejmě můžete pomoci také čtvercem. Mně se to výjimečně povedlo, takže pojďme na to, začneme stínovat tuškou HB a já spouštím časomíru 5 minut. Důležité je vždy jít od těch podstatných věcí. To znamená, půjdeme tak, že si naznačíme ten stín a ten stín se nám takto rozprostře do tvaru takové jakoby fazolky a my dnes použijeme základní techniku Da Vinciho stínování pod úhlem 45 stupňů. To znamená, vidíte, že dělám takové šikmé tahy nestejně dlouhé přes sebe a že postupuji od těch tmavých míst. Důvodem je to, abych v co nejkratším čase v podstatě dosáhl toho, co potřebuji, to znamená toho objemu. A v místě těch maximálních stínů samozřejmě musím na tu tušku malinko přitlačit, ale pozor, vždy ten přítlak je potřeba vždy rozvinout plynule do těch světel. Dělá se to tak, že se odlehčuje ruka. Umístíme si trochu polostínu, jak jsme si říkali na začátku, také z té druhé strany. A směrem k tomu nejsvětlejšímu místu budeme jenom odlehčovat, téměř se nebudeme dotýkat toho formátu a světlá místa řešíme vždy vynechávkou. Dejte si pozor také u těch okrajů, tam je potřeba, aby vám ta šrafura nepřesahovala přes tu okrajovou linku. Takže vidíte, že já si tady pomáhám si tady i tahy v jiných směrech po tvaru, tak abych právě hezky začistil, zapustil tu linku. Ačkoliv mám stále v ruce tušku HB, pořád ještě mi dovolí přidat trochu stínu a tak to tedy udělám, protože zásadní pravidlo, které bych chtěl, abyste si z dnešní lekce pamatovali, je, že v každé fázi ten výkres musí být dokončený. Takže pokud stínujete jenom jednou tuškou, dá se to zvládnout jednou tvrdostí a není to omluva pro to ten výkres jakoby nemít dobře dokončený. A samozřejmě platí, co jsme si říkali, že je potřeba rozvinout vždycky ta tmavá místa do těch světel tím, že se vracíme nepravidelně a tam, kde je to potřeba. Vidíte, že nejvíce času trávím právě v místech těch stínů a rozvádím je plynule do polostínu. Tak, samozřejmě máme také tušky měkčí, ať už je to třeba 2B nebo 6B, tak když si vezmu jakoukoliv měkčí, tak si všimněte, že mi umožní, aniž bych na to tolik tlačil, do toho dát větší kontrast. Takže já rovnou přeskočím k té třetí, k té tušce 6B a s ní vám ukážu,
jak vlastně umí krásně prohloubit dynamiku, to znamená kontrast. A všimněte si zase, že začínám od těch nejtmavších míst, abych si ten výkres nerozbil, abych na něm stále vytahoval to podstatné, ten objem, a abych samozřejmě si šetřil čas, který zejména na talentových zkouškách je velmi důležité hlídat. A pokud si osvojíte tento postup, my mu na Festadu říkáme od celku k detailu, tak budete mít půl problému vyřešeno. Takže podíváme se na časomíru. Zbývá nám ještě půl minuta do konce a vidíte krásně, že se nám zde vyrýsoval objem koule. Využili jsme pravidlo třetin, šli jsme po podstatných věcech. Závěrečná rada, kterou bych vám dal, je, že pokud vezmete do ruky měkčí tušku, vždycky si hlídejte, abyste si výkres neumazali, takže můžete si ho podložit také prázdným formátem. A čas nám vypršel. A samozřejmě to, kde je umístěno maximální světlo, souvisí s tím, odkud vám to světlo svítí. Většinou byste potom měli také tu kouli umístěnou na nějaké podložce. To znamená, že můžete naznačit také, že vám leží třeba na stole a naznačit trochu vržených stínů. Ale pozor, ty vržené stíny musí být vždy dostracena. Nám tady leží takto na papíře, ale na zkouškách by to vypadalo jinak. A já si myslím, že z dnešní lekce to bylo vše. Byla to krásná ukázka toho, jak se v krátkém čase dá ovládnout stínování, když víte, jak na to. A pokud ještě nemáte, můžete si stáhnout zdarma také náš tahák, 5 kroků, co si zkontrolovat na výkrese ještě předtím, než ho začneme stínovat. Odkaz najdete dole v popisku. A já se těším na setkání u dalšího videa. Přeji vám, ať se vám výkres podaří.